Honzo, neboj se, jsem z budoucnosti a mám takový nápad. A chtěl bys mít někdy vlastní talk show? Jo. Já myslím, že bys to byl fakt dobrý a chodil by za tebou samý skvělý lidi, dokonce i z Brna. No nastar. Hele, ale slib mi, že si na mě za 47 let a 214 dní vzpomeneš a pozveš mě taky. Posedíme, pokecáme, hraje se mnou celkem sranda. Jo. Ale ta show, bude to hodně stres, takže bacha. Vypadají ti skoro všechny vlasy. Šepuch.